obrazem, určitě jste ji viděli před 3 týdny, nebo kdy to bylo. Jenom krátce, mistrní USA ve VAPě, je to Francesca Petitjean, původně Francie. Samozřejmě možná, že ji znáte, pokud jste navštívili European Women's Pro Classic. Je to profesionální soutěž, která je v Evropě pro ženy pouze tady v Praze. Určitě jste ji viděli před 3 týdny, nebo kdy to bylo. A my připravila na mistrovství světa Masters a doufáme, že bude dalším pozitivem pro naše nové profesionály, protože by se tady ráda připravovala pro Miss International, kterou dělá Not Americe. Takže já bych představila velice nádhernou profesionálku Francesca Petitjean. Hello, Francesca, do you like speak something for public people? I want to miss only with you. Thank you to see me, and I'm very lucky and very happy to be here. Thank you. Jste rozuměli, že je strašně šťastná, že jste ji mohli vidět a že se nám mohla ukázat. I would like to ask you, Francesca, what you say for our amateur European champion and world champion for Masters category, what you say her? Congratulations and good luck to you in your future. My jsme samozřejmě víme, že kulturistika žen má tady velice takové jako jenom malé základy, ale velice silné, jak víte, podle Zuzany Kořínkový, Evy Sukupový, teďko podle Zdeny Tvrdý. A my bychom strašně rádi, abyste začali fandit zrovna tak ženské kulturistice jako mužské kulturistice. Přitom to je nádherný, ty svaly i chlapů, ale když se ta ženská povede, tak to není špatný. Děkuji vám. Tak přátelé, to je od firmy.